Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Černou komedii o geniálním vynálezci a dvojici všeho schopných žen. Sociální drama odehrávající se v době velké hospodářské krize. Nebo strhující příběh mladé ženy v hlavní roli s Lídou Bárovou. Ďábelské líbánky, Nie a Panenství. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.